konečně si na to video kliknu. Že ti to ale trvalo, jak pá bez sraní. Tak teď si sedni, čum a hlavně se z toho neposer. Takže čau ty lidi, jmenuji Gilmák a já vás vítám u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget a tentokrát jsme na V30C, která začala vlastně společně s novým updatem a to byl update vlastně, kdy přidávali nový podzemka v rámci Harryho Pottera a přidávali jednu úžasnou věc a to je vlastně, že u mazlíčků se vám ty vaše krmení nedávají sem, ale dávají se úplně k mazlíčkům, což je super. Já jsem se tady založil postavičku, jedu ji tak jako normálně, úplně v pohodě, s tím, že teda si teď tady něco zkusíme protočit, mám tady uložený podzemka pro vás, uvidíme, co se tady s tím potom dá dělat dál, myslím si, že bych něco mohl dát, každopádně máme 13 minut do konce eventu, takže já tady potřebuji všechno proklikat, ty podzemka vám ukážu až potom, já tady proklikám pak úkoly, takže jdeme na to rovnou, zkusíme tady něco protočit, zkusíme něco dát a pak když tak se k tomu dostaneme, proklikám si tady skrz happy hour věci a uvidíme, inteligence, síla, já potřebuji stejně elík hlavně. Tohle taky potřebuji, to se hodí, dneska určitě. No, takže teď jsem si koupil 77 obratnost a padne tam 80. Ach jo. No konečně. Ukáž přívěšek, náhrdelní přívěšek, dobrý. Ve zbrojce potřebuji rozhodně zbraň. Zatím je tadle, protože... Zatím gemiňák dneska tady nebudu řešit moc. Tak mohu koupit. Ty vole, ale to nemá vůbec žádný rozptyl, to ne, do toho nejdu. Ukáž, 102. Takhle ty boty bych mohl vyměnit. To bych mohl tam dát, dáme tam tenhle gem. Tak, jdeme to podzemko. Tady je 52, už jsem dal i bose. Budeme to klikat rychle, nebudeme se s tím nějak srát. Jdeme to... No, to určitě, ale... Helma, dáme tam tenhle. To je 66. Další helma, pohoda. 64. To už je 60, to už je 76, tady 66. Oh, další helma, jo. Vážně mi padly ty tři helmy za sebou. Čtvrtá helma, děláte si ze mě prdel, že? To je prostě jedna půjde na prodej. Do Zvodemaxu. Pásek, dobrý. 52. To se mi zrovna nějak moc jako to. No, když dáme tam 103, zrovna na to. Tohle prodám, to taky, to tady nebudu nějak schrabovat. Schraňovat.
To už je 74. To nedám už. Když mám základní stat větší jak on, ale to už bude trošku složitější. 76. To je obratňák, ten by mohl jít možná líp. Tak nic. Dáme si teda podzem. Tady to si teď rozklikáme. Tak, Sinclávě, dáme si útok. Jedna, vole. Jeden item. Jo, on už tady lítá tohle. No, to budu přeskakovat takhle. To se vyplatí. Pardon. To jim asi vypnu. To by mu padla hlava. Nebo ne, já jim to tam nechám a tím upadne hlava. Tak vy, co jste ještě přežili a máte hlavu, tak se omlouvám. Pět level, jo. Jsme na tom v cechu. To bych potřeba dát hodně jako větší level. 59. Sněhová pusinka 56. Jedu tu formu Eka, takže vůbec tady nedobím hobby. Takže aspoň uvidíte, co se dá dát s minimem hub. Musím 5 minut, tak to tady rozklikám už. Doktor Avambubu. To rozklikám až potom. Level. Ještě ne, jo. Tak, 656. Dobrý quest. Bych mohl hrát ještě 57, ne? To dám. To dám. Tam není ještě ty vole. Dobrý. A pojď. Třeba 200 000 expů by to chtělo. No. Risknem to úplně na poslední quest. Dobrý. 200 000 bych chtěl asi hodně, co? To by mi dalo půlku levelu. To by bylo zajímavý každopádně. Tak, potřebujeme tady to roztočit. Goldy. Přívěšek. Goldy. A elík. To se nový trošprej. Ty vole těch goldů. Ty vole těch goldů dneska. No, pěkný. Pěkné to je.
Tak to si rozklikám aspoň staty. To na 372, dejme tomu, teď dám ještě těch 13. No, dáme něco do štěstí. Taky 2-3 tisíce si necháme. Tak. Tak, dáme hledat drahokámek. Tam jsou nějaký útoky, co? Mohli by tady být v soubojích, ne? Proti soubojích. Protiútok. Teď čekám jenom, až se to dostaví, abych mohl postavit hnedka to vylepšení. Takže zítra ráno by to mohlo být na sedmičce. To ne, tohle se mi nelíbilo. Taky ne. To už je lepší. Taky. Ještě 2 minuty. Mám dokončený quest. Tak se zkusíme si ještě tady toho. Vypadl ještě epic na závěr. 108, 112, to je pěkná, to je pěkná. Tady máme jenom 102. Jo, je tam. A abych to tímhle asi zakončil. Když bodky, počkej, boty ještě potřebuji. 104 výdrž, beru. Co rukavice ještě, nějaký. Tady nějaký. 99, 93. 99 stačí, tak dáme něco do zbraně. Mí zbraně se mění tak rychle, ty vole. Tak ten padne už teď. Je dole. Ten by jaký měl padnout. O 400 víc základního statu, ty vole. No prostě neumře, ne? Přívěšek. Musa 8, 82. To pásek ještě. Jako nemůžu si stěžovat na to, kolik popadalo epiku, protože jako šíleně moc. Hrdlořez. Tak jo, necháme to asi takto. Už je půlnoc. Ukaž. Zbraň, nic, pásek taky ne, helma, výdrž 100, taky ne, čáro obchod, nasrat, rozmazat. Dobrý, tak to asi takhle necháme. Tak já doufám, že se vám video líbilo, doufám, že jste rádi, že tady něco aspoň budete i z tohohle serveru. A já se s vámi těším u dalšího videa a mějte se zatím a čau.